Obří průmyslová zóna má vzniknout poblíž města Chybu. Rozlohou okolo 130 hektarů by mohla nabídnout využití i velkému investoru. Pozemky, na kterých zatím hospodaří školní statek, by se měl dostat i do vládního seznamu rozvojových ploch. Ještě bychom měli schválit takzvanou nepojmenovanou smlouvu, která zaručí, že do roku 2020 minimálně tam bude hospodařit školní statek. To vlastně byla podmínka od státu převedení pozemku, taková udržitelnost pro školské zařízení. My s tím problém máme, protože v tom mezičase bychom rádi projednali změnu zásad územního rozvoje, takový krajský územní plán a následně i potom změnu městského územního plánu, tak aby tam do budoucna mohla vzniknout průmyslová zóna. Město se dohodlo na směně s Karlovarským krajem, který pozemky vlastní. Celkově se dosavadní investice městu do průmyslového parku bohatě vyplatily. V letošním roce očekáváme přínos do rozpočtu více než 100 milionů korun, ať už za prodej pozemků nebo potom za vnětí ze zemědělského půdního fondu. Takže je to poměrně zajímavé. Ta investice se nám již vrátila naprosto bez problému a my bychom část peněz i rádi určili pro budoucí rozvoj tohé, té další fáze. No a část těch peněz jsme dokonce už i použili na nákup tzv. modrého věžáku, který by do budoucna mohl sloužit jako ubytovna pro nově příchozí zaměstnance, takovéto přechodné bydlení, než si najdou něco v chybu. Rozvíjející se zóny mají i řadu vedlejších efektů. Jedním z nich je i potřeba stravovacího zařízení. Jedno vzniká v soukromé režii v dolních dvorech. Dodávat jídlo bude do fabrik na zóně a město i díky tomu udělá chodník pro zdejší obyvatele. Potřeba chodníků na té pražské, to znamená podél průmyslové zóny, do, do těch činžovních domů, tak už je tady několik let. ti obyvatelé skutečně nemají pěší trasu do města a musí chodit dneska už stále rostoucí dopravou pod, podél vlastně silnice, to je velmi nebezpečné. No v rámci, v rámci té výstavby chodníků my máme i dohodu právě s těmi novými investory, tak abychom si nekolidovali, abychom se dostali do těch jejich pozemků, protože tam musíme vstupovat a vlastně od toho prvního kruháče, který vede jako odbočka do průmyslového parku, tak by měla vedle rolajnu vést pěší a cyklistická trasa až směrem k těm činžovním domům a rodinným domkům, které se nachází vlastně v té další části. No tam, kde bylo původně zahradnictví, možná si někteří ještě pamatujete, tak tam by měl vzniknout vlastně nový strahovací provoz, který by zásoboval částečně i průmyslový park. Nespornou výhodou strategického místa bylo rovněž to, že státem podpořené průmyslové zóny budou vládní agenturou Czech Invest přednostně nabízeny významným investorům.